Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Mimořádný summit Evropské unie k Brexitu na poslední chvíli odsouhlasil 585-stránkovou smlouvu mezi Evropskou unií a Velkou Británií v otázce vzájemných vztahů po 29. březnu 2019, tedy po datu, kdy Velká Británie definitivně odejde z Evropské unie. Stalo se tak na poslední chvíli, aby jednotlivé členské unijní státy mohly na národní úrovni smlouvu vůbec ratifikovat. A následně bude muset ještě schválit Evropský parlament. V době ratifikace však již v členských státech Evropské unie bude probíhat volební kampaň do klíčových květnových voleb do Evropského parlamentu, kde dominantním tématem bude jistě migrace. Pokud se tedy ratifikace v některých státech v této době zadrhne a situace minimálně ve Velké Británii tomu nasvědčuje, potom se ratifikace smlouvy do rozhodné doby nestihne a nastane takzvaný tvrdý Brexit, kdy k odchodu Velké Británie z Evropské unie dojde bez dohody. SPD v této souvislosti zastává názor, že k Brexitu došlo na základě svobodné vůle Britů, kterou vyjádřili prostřednictvím referenda. A nežli mít smlouvu kontroverzní anebo špatnou, tak raději žádnou. Proto také SPD dlouhodobě navrhuje ústavní zákon o celostátním referendu a o změně ústavy České republiky, který prošel prvním čtením v poslanecké sněmovně. Ale příslušný ústavně právní výbor jej zatím neprojednal. Odchod Velké Británie je prvním krokem k celkovému krachu modelu evropské integrace, reprezentovaným Evropskou unií. Hnutí SPD a naše partnerské evropské vlastenecké strany prosazují novou alternativu spolupráce národních států Evropy při zachování jejich suverenity. Diktát Evropské unie musí skončit. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte. A já vám přeji krásný den.